bych požádal Michala, aby se teď opravdu přidržel téma, až si pro nás přijdou. No. Ještě si všimněte do doprovodného klávesáka. Partička. Já se dotáhnu to správně výkresa. Jsou kapely, v kterých není žádná hanba zpívat a i šestý hlas. Jasně. Sám jsem to zažil v 78. s Karlem Gottem. Stokrát ti je v duchu
Děkuji.